No a teda teď už můžu říct, že fakt to byla dobrá volba, jak jsem začala pomalinku. Jak vidíte, nacházíme se zase tady u našich. Právě jsme tady přijeli včera večer, protože jsme měli v plánu, že dnes, aby se Adámek mohl už od rána koupat v bazéně. No, ale to počasí nic moc, vlastně přes noc pršelo, byla bouřka a dneska je ta obloha jakási zatažená, takže uvidíme, jestli se vůbec bude koupat. Večer jsme opět nazbírali slimáky. Teda musím vám říct, že včera to byla fakt hrůza. My jsme šli i na zahrádku, kde je mrkev. Ještě, že jsme tam šli, protože ono asi jak byly ty horka, i přes noc, posledních pár dnů, tak ti slimáci moc neměli šanci vylézt. No a tím, jak pršelo poslední dva dny, tak normálně tam ta mrkev, ta byla obalená, jo, vlastně to zelené, ta nať byla obalená slimákama. My jsme nazbírali celou plnou takovou jako krabičku, co máme na slimáky. Takže ještě, že jsme tam včera šli, protože normálně chodíme jenom tady po zahradě, aby nežrali kvítka, ale tak včera jsem říkala, tak jdeme i na zahrádku a teda ještě jsme to udělali. No, já tady Adamkovi chystám snídaní. Přivezli jsme si tady Weet-Bix včera večer na dnešní ráno, ale on říkal, že by si dal omeletku. No, tak mu dělám omeletku z domácích vajíček a já si potom dám Weet-Bix, ale půjdu si odcvičit. Už jsem jako nachystaná, mám na sobě sportovní podprdu. Tady pod tím mám kraťasa. A jenom tady k tomu vstupu jsem na sebe hodila šaty, jinak bych jako na sebe nedávala, že jo, když vím, že jdu cvičit. Ale chystám se, přinesla jsem si s sebou tablet, kde já mám vlastně tu aplikaci, přes kterou cvičím, takže všechno jsem si donesla, tenisky a půjdu na to. Adamkova snídaní hotová, já mu to odnesu a sama teda si půjdu nachystat tablet a druhé pat. Tak, co mě dneska čeká? No dneska není takové horko, ale třeba včera to bylo fakt záhul. Já jsem o tom mluvila trošku i na Instagramu, že včerejší cvičení byl fakt masakr, protože v pokoji bylo tak 29-30 stupňů u Adamka. Svítilo tam slunko, já jsem sice měla zatažené rolety a zavřené okno, jo, protože kdyby měla otevřené okno, tak to bude ještě horší. Ale to cvičení jsem si vybrala silové kardio. A teda to se mně stalo poprvé za celou dobu, co cvičím, tím myslím za celou dobu. Já jsem začala cvičit, jo, ještě před narozením Adámka. Asi dva roky předtím, tak jsem prostě najela na tady takové nějaké cvičení. Tenkrát jsem cvičila něco jiného, ale taky to bylo fyzicky hodně náročné. No ale nestalo se mi to, co včera, že normálně se tady vyrašily krupie potu a stekalo mi to všude, tak to se mi stalo poprvé. Jsem měla dobrý pocit z toho, že jsem to zvládla i při těch extrémních teplotách. No a teda teď už můžu říct, že fakt to byla dobrá volba, jak jsem začala pomalinku s tím, že ten první týden jsem cvičila jenom 20 minut, tak byla to dobrá volba, protože jsem se nedostala do stavu, kdyby mě bolelo celé tělo, měla bych takovou tu svalovku a nebyla jsem schopná se pohnout, jo? Jako bolely mě třeba trošku ruce, na zádech ty svaly jsem cítila, že mi začaly bolet, nebo stehna, ale nebylo to taková ta hrůza, kdy nejste schopni vstanout, anebo jako než se rozchodíte, tak trpíte. Takže určitě, pokud někdo začíná se cvičit, já, jelikož nejsem žádný odborník, tak prostě vám můžu dát jenom svoji takovou radu, jako moji zkušenost, že jsem tentokrát prostě nenajela na to jako blázen hned 40 minut. A teď, když jsem najela na ty 40 minutovky, kdy fakt končím tak, že jsem totálně splavená a jdu se sprchovat,
což teda sprchovala jsem se i předtím, jo, ale teď prostě je to nezbytné, tak jsem v pohodě. Takže to je taková menší rada. Jumping jack, ruce nahoru, dobře, nahoru. Ručník. Tak, zrovna si beru ručník, protože řekla, že dneska bude hodně používat ručník, tak ať pak nemusím a ještě si nachystám vodu. Tak, všecko mám, ručník mám, vodu mám a můžu jít na to teda pokračovat. Jedu. Pojď. Perfekt, poslední den. Opět běžíme tempo dole. Zadeček, pojď. Na pravou. 8 nálevů, takže máme jeden splněný. 2. Hop. Jo, já mám nohy na šířku mé podložky. 7. Natažený, ano, co nejvíc, 8, 9, 10, pojď, hezky před obličej, 11, 12, 13, 14, 15, 16, kombinace dolů, dřep, hmyt, zpátky, 3, 4, tak tohle byl masakr s tím ručníkem. První kolo máme úspěšně za sebou. Myslím si, že to tak hrozný nebylo. Doufám tedy. Kolik jich? No a co nás čeká, a nevíme. Kolik těch kol bude? Jedeme. Opět to celý. Od začátku. Jo, takže jsou osty nohy. Aby jsme si pořádně mákli. Je to za mnou, 42, 45. Ale teda jako byl to mazec. Moje břicho to opravdu pociťuje. No ale je to za mnou, takže já se jdu teďka osprchovat, protože ze mě zase valí. A pak se půjdu na snídat. Už si zase budu muset nabarvit hlavu za chvilku. Vlastně naposledy jsem si ji barvila ještě v Irsku, když jsem tam využívala tu babiččinu barvu, kterou jsem nepoužila. A už jako vidím, že bude třeba, protože jak má to takhle zvednu, už tady mám šedivce a už mi to prosvítá. Tady ty šaty mám hrozně ráda a oni jsou z Pepka, kupovala jsem je minulý rok v Pepku a fakt jsou super, hrozně se mi líbí ten potisk na nich. Trošku mi to připomíná zástěru, co nosila babička, že to tady má takhle ten límeček a takhle jako bez rukávu. Si dám zase ten derce, který je nejpraktičtější. Venku už se udělalo hezky, ta modrá obloha vypadá to, že bude horko, nebo ono už je horko, jako je to dusno. Mamka tady má nějaké uňavky, tak má tady Dolce a Gabbana Lily, tak vyzkoušíme, to mi jde i k šatům, ta růžová. Voní hezky. Tak, ještě si musím trošku nakremovat obličej. Ještě nějaké broskve, co jsem tady našla. Takže já se jdu najíst, dobrou chuť a pak vás vezmu na zahrádku.
Když tam bude třeba, já nevím, na 5 minut, tak tam můžeš vyskočit. Dívej, tady máš takovou jahodku. Já si vezmu tady tu malinku. Na mě to prostě není, jo. Já musím mít fakt teplo, takový teplý vzduch a dneska je zataženo a ještě tak pofukuje, to mě blbá zima v tom bazéně. Když jsem byla děcko, tak si pamatuju, že jsme tady u sousedů taky chodili do bazéna a i když bylo tak zataženo, tak to bylo v pohodě, ale jako čím je člověk starší, tak tím si víc vybírá a vymýšlí. Jsem tady minule ty rajčata nechala ještě dozrát některé a tak vezmu si tady to. Až bude volat taťka, tak já ti řeknu, jo, a pozdravíš babičku. Fakticky mám ti dones potopišské brýle? Jo. Ty jsi jistý, jo? Jsi. Tak jo. Tak, tady mám ty brýle. Já si chystám oběd, no a mám tady tortelíny, které musím uvařit, mám tady palouček, mám tady balkánský sýr a hermelin. Takže to všechno tak nějak do toho smíchám, no a to je můj oběd. A my jedeme domů a Adamek se ještě okoupal v bazénu, já jsem tam teda dneska nelezla, nebylo takové horko venku a já mám ráda, jako ta voda byla teplá, ale ten vzduch nebyl na mě až tak horký. A, takže já jsem si četla, pojeli jsme to v takovém relaxačním duchu až tak, že mě to unavilo a právě jsem Adamkovi říkala, říkám, už musíme jet teďka, protože já když jsem doma v tom svém, že jo, tak pořád něco vymýšlím, furt něco se děje, něco si tak zařizuju a tady, i když jsem měla teda sebou počítač, tak jsem jako nic moc nedělala. Tady je, vám hned řeknu, myslím, že 29 stupňů tady je. Tady svítí vždycky po té 12. hodině odpoledne, vlastně to sluníčko se otočí a svítí tady. No a tady v té místnosti je 29,5 stupně, jo. Takže masakr, fakt, my jsme tady vyšli. Hrozné teplo. Vešli jsme, otevřeli jsme dveře a úplně puf. No jdu si udělat kafe. A půjdeme za Adamkem udělat trošku přípravu do školy. Koupila jsem, ukážu vám. Podívejte na to, takovýhle pracovní sešit pro předškoláky. Otevírá se to normálně jako knížka. Tady je taková strana, vidíte to, dá se na to psát smazatelnou fixou, jsou tam udělané u těch písmenek šipky, aby když to dítě píše, aby se toho drželo, kterým směrem má vlastně to písmeno napsat. No a potom se to otvírá jako blok a tady je trénování, jo, písmenko A, normálně víte co, takhle. Ale vždycky jsou tam i úkoly, takže když se procvičuje to A, tak třeba zakroužkuj všechna písmenka A, která najdeš. Tady už je písmeno B, vybarvi všechny věci, které začínají písmenem B. Fakticky je to hrozně hezky udělané, podívejte, tady dokonce číslice, toho jsem se ani nevšimla. Že, a je to tak, že to je z každé strany,
a prostě úkoly, fakt bezvadné, přijde mi to. My jsme tady tu cvičebnici pro předškoláky kupovali v Tesku, bylo to tam v akci s klubkartou o 50% levnější. A pak jsem ještě koupila jednu knížku, tak já si udělám kafe a vám teda donesu ukázat, co jsem mu koupila. Jenom pár takových jako věcí. Mu chci koupit teda pastelky, takové ty trojhrané, to chci koupit. Už mám vyhlídnuté, jsou v nich takové ještě jako čočky nebo takové ty vroubky. Tady je tak trošku pohled do budoucnosti. Následující den jsem šla do papírnictví za dámkem a koupili jsme teda konečně pastelky, takže jsem mu je teď ostrouhala a půjdou do pouzdra. A nic víc kupovat nebudu do doby, než vlastně nám bude řečeno, co máme teda pořídit, protože říkám, u nás, kam Adamek do školy jde, to teda díky bohu asi nebude potřeba podle mě nějak kupovat extra věci, prostě ani třeba složky na písmenka jsem slyšela, že nemáme kupovat a tak, takže vám potom řeknu, jak to u nás je. Já si jdu pro to kafe, jako první jsem mu koupila tady tu složku, co budou potřebovat, to nám bylo řečeno, myslím si, že tady ta bohatě stačí, měli tam i s obrázkama a tak, ale prostě vzala jsem klasickou tady tu Tesco. No a v té složce teda pro sebe jsem koupila Pilota, což je pero na popisování, na vlastně oblečení. Potom jsem vzala Adamkovi jedny tady ty nůžky a zkoušela jsem, jestli jsou pro leváky, protože tady u těch to není napsané. A vedle toho byly nůžky, kde to bylo jako napsané, jo, že to je pro leváky, tak jsem si říkala, tyjo, doufám, že tyhle taky nejsou. Jsou dobré pro praváky, jsou lehoučké. On jedny nůžky má, takové žluté v pokojičku, taky malé, ale oni právě nemají takhle parádní tu gumu. Tady je to tak pogumované, není to ten tvrdý plast a přijde mi, že jsou daleko lepší. Na sešity a na učebnice, když bude mít v obalu, tak jmenovky, jo. A to on si teda vybral Batmana. Měli tam i Toma a Jerryho a tak. A za mě to bylo hezčí, bylo to takové jako no asi tím, že jsem ženská, jo, nebo taková ta holčičí duše se ozvala, že jsem mu říkala, nechceš toho Toma a Jerryho? Ne, já chci Batmana, no. Takže má tady ty samolepky, jsou každý jakoby ten, každá ta sada je trošku jiná, ale všecko je to téma Batman. Já ani nevím, kolik jich tam je v tom jednom balení. 12 tady těch samolepek. Potom jsem mu teda vzala, to si vybral on, ne že bych mu to já teda vnutila, to má Jerryho rozvrh hodin, aby jsme měli potom tady doma. On má sice rozvrh jak v pouzdře, tak i v aktovce tam má, ale přece jenom já ho chci mít i takhle na očích. No a měli tam taky Batmanovský, ale říkal, že ne, že chce to má Jerryho. To je všecko z těch věcí do školy, prostě blbinky, tam říkala. Byla tam v akci tady ta knížka, 50% levnější. A dáme jich hnedka, že to je Titanic, jo. Ale je to plavba za objevy, takže je to Svojtka, nakladatelství. Je to takhle plavba za objevy, moc hezky udělané. Otevírají se tam právě okýnka všude, jo. A tady luštíte šifru. Takže já nevím, třeba tady jo, se plulo do Egypta. A je to tady od papíru k papíru. Tady zase všechny druhy tužek, jak vznikají tušky, nebo z čeho vznikají, takové jako zajímavé vynálezy, které změnily svět, tak tady to je zrovna knihtisk. Vždycky večer většinou to vezmeme a prohlížíme si to, no. Co jsem chtěla říct, je, že normálně mi začala kvést ta lesní jahoda, to vám ještě musím rychle ukázat, nebo jsem byla v šoku. Podívejte se, normálně začala kvést, takže tam snad bude i jahůdka jedna, možná ještě tenhle rok. Tady, jak mám tyhle Million Bells, tak oni byly hodně napadené mšicema, já jsem to všechno stříhala. Ale podívejte na to, mně připadá, že to začíná znova růst a že možná se mi to i vzchopí, jako jo. Tak uvidíme, Afrikány, ty jsem taky ostříhala hodně a musí se to zalít, je to suché. Speciálně tam ten jsem fakt prostříhala, ostříhala i listy, ale vypadá to, že se taky tak vzchopil a hodně květů tam ještě bude. A já se s váma rozloučím. Teďka už konečně jde cítit zvenku takový chladný vzduch, který jsem třeba ani včera necítila. Sice jsme spali jako u našich, jo, byla bouřka, ale pořád bylo takové dusno.
No takže teďka už to tady tak větrá, mám otevřený balkon naplno a půjdu zalít kvítka, protože já jsem čekala, až se udělá fakticky tma a až je budu moct zalít a nebude na ně pražit sluníčko. Tady to si tady udělala radost, přivezla jsem si od našich takhle kytičku, ze zahrádky jsem tam natrhala, takže mi to teďka tady dělá radost a parádu v obýváku a já se s váma rozloučím, takže mějte se moc hezky, doufám, že jste si video užili, pokud se díváte v pátek, tak si užijte víkend a pokud se díváte přes týden, tak si určitě užijte i ten pracovní týden. Mějte se hezky, budeme se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj.